Tak let's go. Máme tady zápas. Jo. Je to neuvěřitelný, ale je to tak. Čekali jsme na to úplnou věčnost. Tak let's go. Máme zápas, borci 98, 97 over a já 89. Jdeme se na to podívat, jak dopadneme. Let's go. Borci proti nám docela ráchlí. To ne, snad takhle. Okay. To zase bude videohra. Oj. Anna kybarčenu. No tak to nevím, barčeno. Dá to. Borci, ale musíme začít hrát. Tady máte horší, tady máte. No tak fauly, porci. To snad ne. To jsem si řekl moc. Ale
Máme, máme. Ne? Tak nemáme, no. Ty kokos. Ježiš, to je bot, ty vole. Ty píče, čus, čus, domčo. Co ty porci dělají, ty píče? Já to jednou mám zmatenýho jak svině. Jemu to nepřihrávej, to je bot. Ty pičo. A kam jde furt? Vždyť on nedá nic. To jsem nechal. Jak se nesmáme, co dobrý, co u tebe? Těmu se berou všechno. Jde to? Tak aspoň tak, víš. Ne, ne, ne. Ještě na to ne... To jsem posral. Ježišmarja, ty vole, jemu nepřidávaj, hlavně ne jemu. Tak ty seš full shock, bratře. Ale tak, nefauluj. Gigi. Barec nám to dobře posral. Nedá se nic. Katastrofa. Tak tu máme další zápas. Další zápas. Barec s červeným s náma zůstal. Let's go, jdeme na to. Jaká má všechno random, ty vole. A mám hlídat kostru, jo? No tak to je úlet. Asistence.
Metka za tři. Uf, teď mi uteklo. Dobrý průnik. Dobře, borec. Dobrá přihrávka, neříkám nic. Uf. Borec moc zkouší. A máme míč, to je lemí. Tak to si zkusil moc, no brášku. Bude, co tady zkoušíte úlet. Za tři, že jo? Ne? OK. No jako tohle, kdyby nedal borec, tak nevím. No tak ten borec náš je úplně fůšok. Jestli mi dělat sračky, no. Up. Já jsem jistě pod košem, tak mi to nedaj. Yes. Oh, on to má clean as fuck. Je tam. Pěkně, pěkně.
Má dobrý move. Má kurva dobrý move. Strašně to bejtě na ty trojky. Jsem posral. Škoda, že nepřihrávají tolik, no, po ten koš. Oni přihrávají vždycky situaci, když už prostě není východisko. A nevidí, co s tím. To je docela piču, no. Ale co se dá dělat, že jo? Co se dá dělat?